Jo, on rozbíjí paličku. Rozbil tu věž, proto se to seká, hoši. Dobře, vydrží už vše málo. No, oni mají 250 HP, takže... Počkej, nehazuj. Ej, ty vole, vy to tam krmíte. Já nevidím, nevidím je. Jsou tam, dostali, vem to, vem, zvidím mě, prosím. Trolli. Běžím dovnitř, jdu k vám. Někdo kropí. Dala bro, co tu bejsku, běžte otevřené, je to tam, jsou tam. Ale leží tam jeden. No mrtvý, já jsem bez mrtvé. Mám ho, to jedno má. Je tam tureta, že jo? Je tam ta tureta kropí, ale já jsem to jednou dostal. Já ležím, zvedněte mě, já ležím. Chápete to, že ta tureta je za bejskou, takže vole, neřešte nějakou turetu, oni vevnitř nemají žádnou. Vevnitř nemá, ona je vedle bejsky. Ona je vedle bejsky, tam to vůbec neřešte, tam nemá smysl tam být. Ten už se staví, ty vám mě dochází do piči, už se upgradeoval. Jo, kluci, a je tam mezi nimi admin, jo. No mě je to jasný. Ale jednou jsem dostal ale ten zbytek. Já jsem zabil dva raketou. No možná proto to mají ničeho nic zákleček, protože tam mají admina zase srabáci. Jo, to by mi mě... A jak ještě náhodně připíná ten den a noc, ne? Nevšímáte si to? Ale Larko pěkně dalo. Já jsem sundal asi 7 granátem. Nice job. To je zajímavý, najednou se nám nehlasuje o den, co dáme a pánové. Hej, náhodička, zrovna když admin potřebuje, tak zrovna Deli, se nemůže hlasovat, ty Deli, vem si tady raketu. Deli, otoč, já vem si raketomet a raketu, jdem jim to tam střílet. A já tady nemám, já tady... Mami. Nemám světlo, nemáš holosight ani. Ne, možná ale, že si nemá. A ty jsi něco hodil? Jo, to... No tak si posvěť, já to nevidím, hele. Ale najednou, to je nám zázrak. Bez ankety, jo, dámy a pánové, to je demokracie. By the way, na ty jsou 4 centriny. Vy mě zajímavé, kde beru počítače, co? Gali, otoč se. No vidím. No všechno u sebe, víš jak jde. Jo, určitě šli s počítačem a centriama už připravenýma. A vůbec tam je nějaký admin, který si to může givnout, ne, co? Gali, počkej, máš rakety. Protože si nemůžou přiznat, že dostávají rektatlanky. Ale jak najednou neobjevil se admin, najednou se tam začal objevovat centriny, den noc se nám střídá ty o 5 vteřin. Ležím nahoře, úplně nahoře. Ty vole, co to bylo? Raketa netrefená. Počkej, nestřelil jsem tu já, počkej. Jo, a se podívám, jak to střílíš a pak to střelím líp. Hej Galadro, a zajímavý, že admin drží dva granáty pod nohama. Ty to jako chceš střelet na tu střechu, aby se rozbil ty centry. Mm-hmm. Ty vole, ty jsi jak ruský dělostřelectvo. To je srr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 r
to byl raketomet. No, je tady. Málo. A jak všechno jedu z high kvalitu, tyjo. No to jsou věci, tyjo. To jsou boháči. Aaaa! Proč mířím takhle? Jo, dostal. Tu ne! Děláš si srandu. Přes plechovku mi dá instakill. Wood? Jako really? Mám věci krom bolty, gali. Uši, sorry, ale to si děláš prdel. Mám všechno krom bolty, gali, to spadla dolů. Ty vole, hej, tak to je hodně slabý. Bolta spadla dolů, to ne. Ale dostal granátem, on dostal šíří Triple kill i s adminem jsi to smázl. Hej kluci, právě admin mi šel dozad ze sentrinou. Jakože ti ho placenul dozad? On mi to placenul dozad, vole. OK, dámy a pánové, tak to je hodně ubohý, to je hodně ubohý. A ty jsi ho zabil? Ne, on placenul turetu za moje záda, vole, a pokropil. Choďte na jiný server, tyjo, tak to ne, my je tady trošku budeme minimálně ztrát, jako jestli nám pak rozbil bej skladívky, tak je to že dost ubohý, ale aspoň mezi tím bychom ji mohli pozlobit něčím. Pořád ješ, klobáso, jsi tam? Ty to stáš, ano, to jsem já, to jsem já, to jsem já.
OK. Ty vole, nemám už žádné náboje. Já se nedovolávej, prosím tě, ti dá tak insta hlavu, nebo tě vezme kladivé po hlavě. Dali, máš nějaké náboje do AKčka? Do AKčka mám, hele. Ty já potřebuji určitě. Máš tady. Dík. Zaláma, jo? A hodně jednu raketu. Au. Co? Insta hlava? Dostal? Tak to jo! To jo, dámy a pánové, takový ten 100% aim. Sem pojď, sem pojď, Gali. Jdu to rozbít, jo? Popom, že to zajímavé. Až kozy. Ty krávo, no. Jako kota. Pičo, dostal jsem, no tak to si děláš prdel. Jak kunda. Marksy, tebe to... Jo, už to jedu, hele, dámy a pane, omlouvám se. Čo, co tam je? Jsem to přepínal. Kde, kde, kde? Kde se, co tam je, vole? Řekni mi, jak se to tam dostalo. Jde k dolu k tomu éru. Já. To si děláš prdel. Řekni mi, jak se to tam dostalo. Na střeše staví. OK. Těžko asi porazíme někoho, kdo si může givovat se čtyřku za rok, tyhle. Very nice. Jsem dostal hodně pěknou. Co ty provokuješ tu sentry, aby se vybila? Jo. Tam, to nemá cenu, tam je milion náborů. Admin má kapku cheaty. Já si ty vole! Kdyby kapku. Galetru se mě věci. Běžím k tobě. A tam leží. Kde ležíš? Jo, tady ležíš. Dole! To je sprint. Dobrý, je to savely. Ty vole, to si ale, hej, ale to je tak ubohé, kdyby si aspoň nenápadně jenom givoval věci, ale on si sem dávat ještě sentriny, ty vole, úplně na pána, okej. A ještě nás podlítává, ne, vždycky. Nás oblítne, a ještě předtím, jak jsme, jak nás našel v tamtý destinaci, ne, tak psal, že ne, že předtím tam nelítal, že ten admin to byl nějaký jeho kamarád, jo, že tam vůbec jako to byl nějaký jináčí. Raketa na nás letí. Na naši base. Přelítla. Ale přelítla barák. OK. Pojď je. Ještě střelný prach. Střelný prach? Střelný prach a náboje. Když se ti náboje jsem hodil, střelný prach nemám. Děkuji. Chceš si, že jsem hodil? V inventáři, co mám, je tak heavy nábojů, dva obyčejní. Ale pojďte obyčejní, to tady někdo opravovat, jo? Dobu. LR-ko a snipera. Pak tu mám lékárky a raketa. Pojďte to tady všechno. Já jsem u sebe měl 8000 obratů. Dali? Jestli ti ho nikdo nevysál, tak nevím, já ho nemám. Nebo ne? To je skurvený admin, vole. Už vysává. Klidně se můžeš podívat na stream, já tam mám inventář. Pohodě, tak ale kam by zmizelo těch 8000? To, pičov, jsem se lej. Bacha, vybořil si tam, bude tam čumět. Hej, Gali, já ty si vybíral nějaký střelný. Ne, já už jsem tam přišel, už tam nebyl, hele. Kdyby ti bylo, to bylo nestřílet? Jak jsem přišel k tomu tělu, už tam nebyl, hele. Jo, tak tady máš se kalacha. Staví dál, rozbijte mu ty zdi. Staví dál. Hej, to je svině, jak to staví celý za... To je za high kvalitu, tyjo. No protože, vole, je zmrt ten na... Skurvenej, vymrdaný. Aby ho je, máma je to, ale... Nice. Teď by to chtělo pořádní givování, aby jsme si pořádně napraskali rakety a každý jsme to tady fireovali ze všech stran, tyjo. Protože... Dějte v base někdo vyrábět rakety, tyjo, a pak jenom se sem portujte a nosíte vám rakety, budem to rozstřelovat. Nemáme metal pipy. Nemáme maximálně C-čka, dalej. Okay. Dalej maximálně C-čka, jestli chceš. No. Tě má to moc rozbíjen, to bude strašně dlouho trvá, musíme k tomu běhat, že jo. Dostal! No. Ten nahoře, co stavil, dostal, jo? Vím. Hej, pojďte ke mně, já mám 2C4, jdu jim to rozbít tady. Víš co, víte co? Tady to rozbiju, jo? Dobrý, dostal, ale nehytnul ve okně, dostal. A nechoď tam, jo? Jen tam střelím raketu. Ty vole, oh! Ne, hnusná výměna. Dostal jsem hnusnou. Ty děláš prdel. Mám tady. Rozbijte ty rakety a rozbijte mu to. Hele, bohužel nemáme metal pipy, my bohužel ne, nemáme... Ne, musíš z jiný strany.
nekonečno surek jako mají oni. Jedno. Galadru, máš raketomet? Ne. Na mě čupnu, bacha. Bacha, granáty. Rozbij to, čekuj to, hele. Já nabím, já teď nabím. Nemám nic, hele. To vás to. Rozbij to, nemám, jo, mám jednu. No tak mi to dej. Oh, musná výměna, ale taky jsem ho hitnul. Raketomet. Nabím. Nemám, nezbyl se mi. Hýlu se. Čili dělej, zastav ten vzpůjčený bleeding. To prdele. Zastavil to, že jo. Já mám raketu, ale nemám rakety, jako raketě, jak máš tady. Hej, jednu raketu už tady stačí. Hlava. Prde, debil. Bad. Robo, ahoj. Se snažíte, když si to vždycky opraví, já nevím, tak prostě nechceme se vzdávat, že jo. Hej, až ty se ninja jsem neměl. Já měl jenom ty svý. Ty vole, mi všechno zmizelo, ale to mi či. Jako proč se snažíte, to může říct u čehokoliv, proč se snažíš to. Není tam dobrý. Tak jako tohle je hodně trapně, jako řeknu, kdyby já aspoň házel věci jako náboje, ale tak jako když tady rozhazuje sentry na mat, jo, vystřeluje tady high quality, jo, jak důl na high quality, jako OK, no. Dobře, týpek. More giving. Když teď si připomínám, jak si Dinek, když nadával na givování. Jeden leží. No, tak on žil na oprávnění a my oprávnění. To je tady ten problém. Au, leží na moře, zvedněte mě. Au, jde kropině, run. Jde patrovejš a zvedni mě. Já jsem to nepřežil. Bacha, je v té horní střílně, Opatrovajíš prosím tě dárku a zvedni mě. Jestli můžete někoho, jestli jste v baráku, máte syringe navíc, tak mě pojďte ke mně někdo. Jak je jejich blízka, tak čumí na nás jeden, jo? Dvaj! Bacha, uhni, Joker, hnedka uhni. Jo, dobrý, v pohodě. Nice. Ty vole, ty jsou zase raketákem, jo, jako. Tak to je jiná, jo. Pan admin dostal do ksichtu, dámy a pánové. Nice job. U nám nestačí, teď už by to mělo jít, ne? Aha, ať mi mě kiknul. Fakt? Pozvete mě do klanu. Potom. No, per. Já potřebuji jídlo. Nasaď to tam. Dej tam acel. A jo, jenom jo. Máš je tam. Já jsem mrtvý. Ha, mě spadnou celý raz, díky němu. Zastřel mě admin, dal mi instant do hlavy, opět dámy a pánové, přes fullový armor. Tak to ne, hoši, to ne. Ale kluci, takovej ten pocit, když admin už neví co, že mě kýknu, tak bože, abych si obrečel. Jo, no. Admin je jiný level, dámy a pánové, to nejčlověk, dali na Jokera. Givnuté, to je pravda, pěkné, je hezký, že se pochlubil aspoň. To jsi dál hodil ty? Jo. Lavica, ten šel, hoši, tak ten zavřel boty teda, tak to jo, kámo. Prys šel do rakve, jsem slyšel, co? Instakill, já ti dám ty hajzle. Jo, teď to otevřu, přes full armor. Dárku nemáš tady. Next Z for you. To je kukot, přišel dvakrát, dostal dvě hlavy. Tak to jo, kamaráde. Tak to jo, copak nejdou insta hlavy? Zapl si s auto aim? No nějak nefunguje. Chce to patch? Tak to jo, kamaráde, to se mi líbí, teď mě vyběhne, ne, ty vole, a plísne kolem mě 10 centrý, ne? A jestli jim dojdou, no, nedojdou, kladívko nikdy nedojde. Kladívko je nekonečný, kam. Dám si hlava! Třetí! Ten se... Oši bacha, tak ten zahodil boltu a začal používat raketomet, jo, jako, to je ono, s tím se možná trefíš, jako, možná zítra, no. Prej, bacha, ti nedá ban za to, že jsi mu dal hlavu, jo, no, tři hlavy, tyjo, tak to je jasný, jsem nagivovaný, jsou givnutý náboje, tyjo. Nike, on si givuje střely do hlavy, víš? Jo, já si givnu aim, uši, to je nové, jasný. Se nebylo, to věš. Je tam dole. Další hlava. On kempí nahoře. Ty vole, je tam punk berík tam je, ty vole. Dáme mu mezi světla. Kdo mi ukradl kbelík? Do ramene, copak, netrefil z hlavičku, že jo? Bad time for you.
mají málo teďka nahoře. Mám své věci zpátky. Jsou tam dva jak teplý bratři tyhle v rušku. Ha! Mezi světla, tak to jo! Ty vole, hoši, pojďte někdo zvedat mě, zvedni mě, dělej, makej nekře, dělej. Jak já vím, řekl jsem mu nekře, protože jsem potřeboval rychlost, a jestliš někoho popadnou, tak je to nekře, ty vole, kde? Jako to banujeme, rovnou. A jo, bacha, je nahoře, typek z boltu, už jsem čouhal. Galadro! Je tam. Galadro! Ty vole, špatný, jsem v pasti. No, viděli jsme to, no. Co je? Hej kluci, dostal jsem IP-ban! Asi seš moc dobrý, no. Darku, za to musím. Prostě admin se s tím nemůže vyrovnat, že jsi tak dobrý. Můžu port na někoho, si? Na mě, ale já jsem vevnitř. A věš, je rozebaná. Na mě nemůžeš, Gale, já jsem teďka usprávnil. What? Teď zkuste jedno, až chceš gesteš, okay. To. Máme supportní, Gale, já jsem u nich. Po mně je tady hází typek hrušky. Chci mi to, dobré. Jo, já se pr... Mě to zase zrušilo tobě. Ale tak se mějte. Jo, měj se ho, lidi. Pár. Tak já už asi jinak nemůžu hrát, když jsem dostal IP-ban. Hej, tady ty pegali za to tou. Já vím. Dvej. On tak. Hoří granáty, pomoc. Zabij ho. Dostal hlavu. Nice. Dělej, Berto, nekouká. Berto, honem. Rychle, ještě nekouká. Kde jsou nahoře? Kouká. Hlava! Pěkně Gali. Co to je proti typkovi, který si givuje, taky. Tak tady nás oblítává to, jako. What? Hele, nediv se, ničemu se hlavně nediv. Jo. Ničemu se nediv. Teď je všechno možné. Pravda, fikce, ty vole, tady. Tak teďka si asi admin hraje na ptáčka, nebo já nevím, vole. Já nevím, ale ty rakety lítají, ty vole, jako kdyby tam měli kaťuši, ty vole. Kaťušu. Tak asi má vrtulník, nebo já nevím. Tak jako proč ne, že jo? Soukromej věk. Někdo si givne náboje, někdo C4, někdo rakety, někdo dokonce helikoptéru. Někdo si dál nesmí vrtulník. Už si našiju do sebe a už... Já si myslím, jestli to je nějaký malej kidík, takže si vezme kladívko a bude se tady jestli prolítnout. Nemám nic. Hej, máte lagy, nebo to je u mě? Prý, tak když 300 raket, tak koukej debil. Ultimate giving, pozor, teď to bude lítat, dámy a pánové, jo? Teď uvidíte něco, co jste neviděli. Mně se seká server jak piča. Aha. Mám taky? Jo. No, jasný. Ne, on něco rozbil. Jo, on rozbíjí paličkou. Rozbil, tu věž, proto se to seká, hoši. Seká aha. Se to z toho důvodu, že on to rozbil. Tak to ne. No, mě to kyklo. Dámy a pánové, tak tady vidíte přesný... Přesnou ukázku prostě malého kidíka, který prostě tohle nebyl vat, dámy a pánové, tohle bylo jak zmizí věč za 3 vteřiny, jo? Tak to se ta hra hraje, tak to ji hrajete, jo? OK, tak to je ten skill. OK. Dali, já běžím pryč, ať zachráním nějaký věci, jo? Já nemám hápka. Co chceš zachraňovat? Ty jsi neviděl tu věž, co se stalo za 2 vteřiny s tou věží? Co chceš zachránit, ty vole? No, aspoň ať pak můžeme střílet zase. Máš snad nějakou antimorovskou ochranu, nebo co, ty vole, proti, ty vole, to asi jde. Shield. Třeba mě taky kikne, co hoši, jo? Já jdu pro látky, jak máme to. Oni se neportují. Musím, tyhle, jak to? Já dělám opatření. To jsou... Kliku opatření je hotové. Pičo, ty pěkně zase raketu. Dělej, připoj, portni se na mě, rychle. Počkej. Tak jo, Galiku, na. Portni mě, prosím, po to. A co pojď. A co chceš udělat? No a pojď, podívej se tady. Co to je, proč tu ne? Mě to kýklo. Jo. Hoď to tam rychle. Ale já jsem pryč. Já jsem zapanovaný. tak to jo. tak to jo, OK no. Tak vy to, když někoho drtíte a pak ho ještě musíte tyhle vykýkovat. Tak. No počkej, kdo koho drtil, vole. Dámy a pánové, takže já tady... Tři hlavy. Komu se streamil, dejte like, první část, tam máte raid.
Ty vole, tak to je za moc, to je hodně silné kafe. Dámy a pánové, určitě jeden like, jeden kapesníček pro admina.